farníci, vážení zákazníci, přestože je naše prodejna stále zavřená, tak vám od 18. listopadu nabízíme možnost vyzvednout si objednávky, které uděláte buď na internetu, na webu, na e-shopu karmelitánského nakladatelství i karmel.cz, nebo pošlete e-mailem, po případě telefonicky. Zájemce můžeme provést naším knihkupectvím také virtuálně. Jsme tu pro vás s chytrým telefonem v ruce. Stačí si domluvit čas hovoru. Knihy dle vašeho přání předvybereme a společně prolistujeme. Své objednávky si pak můžete vyzvednout v okýnku, které bude otevřené každý všední den od 9.30 do 17 hodin. Děkujeme za podporu a těšíme se.